स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदामयं ददाति स्वोपदान्तिकम् वन्देऽहं श्रीगुरौ श्रीयुतापदकमलम् श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं सग्रदातं सहगना रघुनाथानितं तं सजीवम् साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगना ललिता श्रीविशाखानुतांश्च वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमावं विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनी नामिने नमस्ते सारस्वतीदेवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशारिणे जय श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे पुकं करोति वाचलं पङ्गुलं हतगिरिं तत्कृपातमहं वन्दे परमानन्द माधवं श्रीकृष्णतरणं श्रीचैतन्येश्वरम् So yesterday we were discussing about ruchi, the taste, the two kinds of taste. Who remembers two kinds of taste? Ruchi. Včera jsme hovořili o ruchi a ruchi má dvě úrovně. Takže o kterých dvou úrovních ruchi jsme hovořili? Kdo ví? One is bastu vaisishta pekhini. The second one, mataji junita. Vastu vaisishta anapekshini. What is the meaning? Vastu vaisishta anapekshini. A jaký je význam? Vastu vaisishta anapekshini. Doesn't depend on the elements. Vastu vaisishta anapekshini. Doesn't depend. Vastu vaisishta anapekshini, as explaining yesterday, that ruchi or taste, the devotee has taste for chanting, hearing, for taking darshan, reading Bhagavatam, listening Bhagavatam, as long as it is very good in quality, excellence is there, then he likes, he has taste. A vastu vasistha a pekshini znamená, jak jsme včera vysvětlili, že ten oddaný má ruchi, má chuť na slouchání Bhagavatamu, má chuť ve zpívání svatého jména, ale jedině tehdy, když tam je ta excelence toho vykonávání, to znamená pěkná hudba, pěkná atmosféra. To vastu vaisishta anapekshini means that he has developed so much taste that whether somebody is chanting very melodiously or not, whether somebody is giving very eloquent speech or not, just listens, he likes, he enjoys out of it. Vastu vaisishta anapekshini znamená, že někdo nebo oddaný rozvinul takovou chuť, že už mu nezáleží na tom, kdo zpívá, jestli je ten mluvčí Bhagavatamu velice zručný nebo schopný pěkně vyprávět, prostě má chuť v těchto činnostech. It's just like somebody who has weak appetite, he's a sick man, weak appetite. You bring some food to him, so he'll say, what is that, what is this, what is that, he'll look, you know, whether good or not. A stejně jako člověk, který je nemocný, má slabé trávení a vy mu přinesete nějaké jídlo a on se zeptá, a co je tady to, a co je tamhle to, a co je tohleto, a jenom si vybírá to dobré jídlo. And a normal person, one who is not sick, whatever you bring in front of him, immediately he'll eat very happily. A člověk, který není nemocný, tak cokoliv mu přinesete, okamžitě přijme. The same way, those devotees,
have impurities in their heart. So they will think, oh, how nicely he is singing, how nicely he is giving class, then I will have test. Because there are some impurities within the heart. He is sick. Takže stejně tak odaný má nějaké nečistoty v srdci, je vlastně nemocný a proto pozoruje okolí a říká si, a tady ten odaný krásně zpívá, tady ten odaný dává pěknou lekci, takže to bych mohl použít. And the more pure we become, more we develop in our bhakti, that time we don't wait, we don't depend upon how excellent it is. Doesn't matter. Somebody chanting Hare Krishna, we enjoy. Anybody giving class, we will enjoy. Any deity we see, we enjoy out of it. A čím víc bhakti rozvíjíme, tak tím víc závisíme na těch nižších okolnostech. Takže kdokoliv začne zpívat, kdokoliv začne přednášet Šrímad Bhagavatam, okamžitě jsme nadšení naslouchat. So this is ruchi or taste. To se nazývá ruchi neboli chuť. The next stage is asakti. A další stádium je asakti. Attachment. Neboli připoutanost. So what is this attachment? Jaké je to připoutanost? So at this stage of bhakti, the desire creeper of bhakti will grow, as I told, it will come to budding stage. Takže na této úrovni celá ta rostlinka bhakti začnou vyrůstat poupata. The difference between ruchi and asakti stages, in ruchi stage, the devotee gives more importance mainly to bhajan. Mezi ruchi a asakti je rozdíl ten, že na úrovni ruchi odaný dává přednost bhajanu. So devotional practice is its subject. Devotional practice, tar bhajan. Takže na úrovni ruchi té devocionální činnosti, ta praktikování je důležitější. And the platform of ruchi is very attached. How to nicely read, how to nicely chant, how to nicely dance, give more importance for this. A na úrovni ruchi odaný dává velký důraz na to, jak pěkně tancuje, jak pěkně čte, jak pěkně naslouchá. But when he comes to the platform asakti, he gives more importance not on bhajan, he gives more importance on Lord. A na úrovni asakti odaný dává větší přednost před tím bhajanem, před tím nasloucháním, zpíváním, dává větší přednost pánu. Asakti mainly has the Lord, the object of bhajan. And ruchi stage, bhajan is important. Asakti stage, the object of bhajan, Lord becomes more important. A na úrovni ruchi, ten samotný bhajan, ty samotné praktiky jsou důležitější, ale na úrovni asakti, výsledek toho bhajanu, neboli nejvyšší pán, je objektem, neboli cílem. So another difference between ruchi and asakti is, you see, in ruchi stage, or the prior to the stage of asakti, what we have to do, devotee's mind will go here and there. Then devotee has to bring mind back and put into devotional service. Takže rozdíl ještě další mezi ruchi a asakti je ten, že na úrovni ruchi nebo před asakti, tak odaného mysl kolikrát bloudí sem a tam a oni musí vždy přivést pod vládu vyššího já. And the prior to asakti, devotee's mind will be overpowered by material desires and objects. A před úrovní asakti, mysl odaného je někdy překonána různými smyslovými objekty. But don't happen just like it. No, so you are chanting your rounds, the mind will go away. Then again by force you have to bring your mind and focus on chanting. Třeba zpíváme naše kola a najednou mysl nám někam uteče a my musíme silou přivést zpátky k chantování. Or you are taking the darshan of the deities, but your mind comes somewhere. Then you have to bring your mind back and focus on deity. Nebo máte darshan božstev a najednou vaše mysl utíká někam jinam a vy musíte násilím přivést k tomu darshanu. But at the platform of asakti, it is different. Ale úroveň asakti je odlišná. Your mind will automatically focus on the Lord. Vaše mysl bude přirozeně upevněná na nejvyššího pána. You don't have to by force bring and focus on the Lord. Nemusíte jí násilím přivádět k tomu, aby se koncentrovala na pána. Ruchi stage, when you are doing devotional service, mind going automatically out
of your control, going for material desires. A úroveň ruči znamená, že úplně přirozeně automaticky vaše mysl bloudí po smyslových objektech. And asakti stage, if you are doing some material activities, your mind automatically going towards Krishna, without any endeavor. A na úrovni asakti, i když děláte nějaké takzvané hmotné činnosti, vaše mysl je přirozeně přitahována k nejvyššímu pánu. Just like the Brajagopikas, Brajagopikas, their mind is so much going towards Krishna, so they are not able to do their household activities. Stejně jako v Rajagopie, tak nemůžou, nebo i když dělají normální činnosti běžného bezných hospodářů, tak jsou vždycky jejich mysli přitahované k pánu. So they have to try, they are trying, oh Krishna, please stay sometime out of our mind, let us do our household activities. A někdy se modlí dokonce, Krišno, prosím tě, zůstaň mimo naší mysl, protože my potřebujeme se koncentrovat na naše domácí povinnosti. So this is the symptom of asakti. A to je symptom asakti. They're very attached. Jsou velice připoutaní. Spontaneously their mind goes into devotional service. Že mysl přirozeně a úplně spontánně je přitahována o danou službu. It's like sometimes I have experience. Early morning you get up, you take bath and everything. Then you have something in your mind, no? You're planning, we'll go on padyatra, do some program, something going in your mind. A někdy mám takovou zkušenost, že ráno se probudíte brzo, osprchujete se, ale mysl má nějakou zátěž, je tam nějaké přemýšlení o tom, co musíme udělat, musíme jít na program, nebo musíme na padyatru, něco plánujeme. Then I go to the temple room, I'm standing in front of the deity. For 5, 6, 7, 8, 10 minutes, I'm standing in front of the deity, but I am not looking the deity. I have not seen the deity. There's something in my mind going on. So mind is somewhere. Just standing in front of the deity. A potom do chrámové místnosti postavím se před božstva a nějakých 8 nebo 10 minut tam koukám na božstvo, ale ve skutečnosti božstva vůbec nevidím, protože moje mysl bloudí někde jinde a přemýšlí o něčem úplně jiném. Then after some time, I remember, oh, I have to take darshan of the deities. Then I have to bring back my thoughts and focus on deities. A za nějakou dobu si vlastně uvědomím, že stojím před božství a že bych měl přivést mysl tou silou k tomu, aby vnímala a koncentrovala se na božstvo. So these are the symptoms of asakti. Takže to jsou symptomy asakti. So when somebody will develop asakti in early morning, that devotee walking on the street. Tak když někdo rozvine asakti a když takový odaný někdy ráno jde po ulici, he'll see another devotee, he's coming, walking on the street with a shaligram sila on his chest. A potom můžeme vidět dalšího odaného, jak kráčí po té ulici a na své hrudi nese shaligram šílu, má zabaleného. Chanting Hare Krishna softly. A zpívá svaté jméno jemně. And this devotee who has asakti, platform is, oh, where have you come from? You look so beautiful. A ten odaný, který rozvinul asakti, tak se ho zeptá, odkud přicházíš, vypadáš tak úžasně. You must have visited many holy places. Ty jsi musel navštívit mnoho posvátných míst. Please describe me what you have seen everywhere. Prosím tě, popiš mi, co jsi všude viděl. Then for some time we'll make him sit down and listen the description of the holy places. Tak ho požádá, aby se posadili a velice pozorně bude naslouchat jeho popisu. Then after some time he will be going from there and see another devotee who is walking with a book under his armpit. A potom se zvedne, odchází a za nějakou dobu potká dalšího daného, který pod paží nese knihu. Then he will say, oh, I think you must have a very learned scholarly personality. Please sit here one moment. Please let me listen. Please describe me the 10th canto of Srimad Bhagavatam. O, já si myslím, že ty jsi velký učenec, že znáš písma. Prosím tě, posaď se se mnou na chvíli a popíš mi něco z 10. zpěvu Srimad Bhagavatam. Then he will sit with him for some time and listen Srimad Bhagavatam. Tak on se na chviličku posadí s tím odaným a velice pozorně naslouchá Srimad Bhagavatam. Then when he's going, he will see some devotees Mahabhagavata sitting and discussing Krishna Katha. A když jde dál, tak potom uvidí nějaké odané vznešené Mahabhagavaty, jak diskutují o Srimad Bhagavatam Krishna Katha. Then he'll go there and say, oh, today my life is successful. Now I'm going to get the association of the devotees. A říká si,
dnešní den je velice úspěšný pro mě, protože já můžu mít společnost dodaných. All my sins will be destroyed. A všechny moje hříchy budou zničené. So in this way he'll go to the assembly of devotees and offer obeisances. A s takovým vědomím přijde k té společnosti oddaných a vzdá jim poklony. Then very humbly, tears in his eyes, he'll say, "Oh my master, you are great doctors, physicians." A s velkou pokorou se slzami v očích k ním promluví: "O moji mistři, vy jste velcí doktoři, prosím." I'm suffering so much from this material disease. A já tolik trpím touto hmotnou nemocí. Can you see my pulse and find out now how I can be cured? A můžete cítit můj puls? Prosím vás, zjistěte, jakou mám nemoc. The devotees will give a place to him and such a high elevated devotees, so he'll sit there in very humble way, sit and listen Bhagavatam. A oddaní mu uvolní místo, aby se mohl posadit, a on, protože oni to jsou velice vznešení oddaní, tak tam sedí velice pokorně, naslouchá. So in this way, the devotee who's on the platform of asakti, attachment, so every time he'll see, every moment he'll try how to listen, how to associate with the devotees. A takový oddaný, který rozvinul asakti, tak v každou chvíli, každý moment své existence neustále bude vidět nějakou příležitost, jak se zdržovat s oddanými, jak dělat danou službu, naslouchat, zpívat. Then he'll go to forest. A potom bude do lesa. In forest he'll sit and he'll say there's a deer. A v tom lese uvidí jelínka. Then he'll say to himself, this deer will come forward to me few steps. That means Krishna has his blessings upon me. If he'll go away, then Krishna has no blessings upon me. A říká si, jestliže ten bělínek přijde pár kroků ke mně, tak to je známka toho, že mám Krishnovu milost. A jestliže odejde ode mě, tak to znamená, že jsem Krishnovu milost nedostal. Then sometimes deer doesn't know, sometimes deer will go away, and then this devotee will start to cry, oh, Krishna has no favor unto me. He will start to cry. A někdy ten jelínek odběhne kousíček dál a ten oddaný začne plakat a říká, já nemám vůbec žádnou Krishnovu milost, Krishna mi nedal tu milost. A když just deer will come few steps forward, then he'll be next to us, oh, Krishna is very favorable unto me. A když ten jelínek se přiblíží pár kroků, tak ten oddaný je v extáz, říká, oh, Krishna je ke mně tak milostivý, udělil mi svoji milost. So in this way, he'll interpret it in his own way by seeing the different movements of animals and birds in the forest. A tyhle tím způsobem, vlastním způsobem interpretuje různé věci, které se okolo něj dějí, co dělají ptáci, zvířata. So end of the village, he will see the few, there's one small boys with naked body that's playing. A potom přijde k vesnici a tam uvidí malé chlapce, malé, úplně mrňavé chlapce, nahé, jak si tam spolu hrají. Then he'll say, oh, here are the Chatuskumar. By seeing the naked boys, the Chatuskumar. A když přijde blíže, tak si říká, o, oh, tady jsou Chaturkumárové, čtyři kumárové. Then he'll ask, oh, please tell me, can I have darshan of Brajendranandan Sri Krishna? A on tím přijde a říká, o, oh, prosím vás, povězte mi, můžu mít darshan Brajendranandany Krishny? The boys, they don't understand what he's talking about. Ale ty chlapci vůbec nechápou, o čem hovoří. So they'll just murmur, say something. Takže něco zamumlají, něco řeknou. Then if this devotee take the meaning, yes, Krishna will give darshan, then he'll be in ecstasy. A ten oddaný si to vysvětlí po svém a myslí si, aha, tak oni říkali, že ano, tak budu mít darshan Krishny. And if he thinks, oh, they're saying no, then he'll lament and cry sitting in front of them. A když si to vysvětlí opačně, že nedostane ten darshan, tak začne plakat, naříkat, že neměl to štěstí. So in this way, at this platform of asakti, devotee will be in great ecstasy, because he's getting more closer to Krishna. A tímto způsobem na úrovni asakti, oddaný se velice přibližuje ke Krishnovi v té extázi. But he's just like a miserly person. The miserly person has a lot of wealth, but he's always trying, he's greedy to get more wealth, like that. A on se cítí jako velice lakomá osoba, protože lakomá osoba chce pořád více a více bohatství a takový oddaný chce více a více Krishny. A devotee will be so eager to get Krishna. Then he'll think, oh, where shall I go? What should I do? He'll be very much worried like this.
A Odaný je tak chtivý dosáhnout Krišny, že se neustále ptá, kam mám jít, co mám dělat, jakým způsobem se mám chovat, abych dostal Krišnu. So he can sleep properly, he can walk properly, like a madman. Nemůže ani pořádně spát, ani pořádně chodit, chová se jako blázen. But he'll keep quiet, don't speak at all. Ale chová se tiše a nemluví o tom. Then others will see, he's behaving very strange way. Ale ostatní vidí, že se chová dost divně. Then his friends will say that recently he has become scatterbrained. Scatterbrained means he has lost his intelligence. Something like that. A ty jeho přátelé mu říkají, že ztratil inteligenci. Then the neighbors will say, this man is behaving very funny. They'll say, oh, this guy's an idiot by birth. A ty sousedé říkají, on se chová docela divně. Idiot. A on je idiot od narození. And the followers of Mimamsa, they'll think, oh, he's a fool, foolish guy. A následovníci Mimamsy říkají, to je hlupák. The student of Vedanta, they will consider him as his illusion. A studenti Vedanty ho považují, že je úplně v iluzi. The karmakandis, by seeing this devotee, they will say, oh, he's misguided. A studenti karmakandy tak si říkají, že je úplně svedený. The offenders will say, oh, he's a pretender, he's pretending like this. A ti, co dělají přestupky, tak o něm říkají, že jenom napodobuje. But when other devotees will see that he's behaving like this, they will say, oh, he has attained the essence of the truth. A Odaní, když vidí takového Odaného, tak si říkají, oh, on dosáhl té podstaty absolutní pravdy. So the platform of Asakti, different people will comment different things towards him. A ta úroveň Asakti, různí lidé budou různě komentovat tady tu úroveň. But this devotee, he does not care for honor or dishonor. A takový Odaný se nestará o to, jestli ho někdo bude uctívat nebo ne. Because he's floating in the current of the great celestial river of attachment, great ecstasy. A on se pohybuje nebo pluje v hlubinách ohromného proudu Asakti. So this way, when devotee will reach that platform, so he'll be simply enjoying everything related to Krishna. A takový Odaný, když se dostane na tuto úroveň Asakti, tak si jenom užívá všechno ve vztahu ke Krišnovi. He will be very, very indifferent to his daily life. Eating, sleeping, he doesn't know how all these things happening automatically. A on se vůbec nebude starat o to, co se s ním děje, jestli spí, jakým způsobem. So then the next step will come bhava. A potom přichází další úroveň bhava. The bhava stage is the flower on the bhakti kripa. A bhava je květ na té rostlince bhakti. Just like sadhana bhakti has two symptoms, bhava bhakti also has two symptoms. Stejně jako sadhana bhakti má dva symptomy, stejně tak bhava bhakti má dva symptomy. Anybody remember what are the two symptoms of sadhana bhakti? A kdo si vzpomíná na dvě úrovně sadhana bhakti? The first day, I say. První den, kdo má poznámky? Vaidhi bhakti? Yes. Klesagni subhata. What is klesagni means? Co znamená klesagni? Free from sufferings. And subhata means? Osvobozený od utrpení. Klesha subhaga. Auspiciousness. The same way, bhava bhakti has two symptoms also. Stejným způsobem bhava bhakti má dva symptomy. There is sudurlabha and moksha lakhutakrit. Sudurlabha means rarely achieved. Takže sudurlabha znamená skoro dosažený. A moksha lakhutakrit means somebody comes to the platform of bhava bhakti, the moksha liberation will become insignificant. Potom moksha lakhutakriti znamená, že osvobození už je skoro dosažené, nebo že je bezvýznamné. And when this bhakti kripa, that flower will blossom,
Just like when flower blossoms, it attracts the honey bee, which is known as madhu. Honey means madhu. The honey bee will be attracted when flower blossoms. A jakmile na této rostlince bhakti ten květ se začíná rozvíjet, tak okamžitě začne přitahovat madhuva. The same way, when the bhakti creeper, the bhava flower will blossom, the madhusudan will be attracted. Stejným způsobem na rostlince bhakti ten květ, který se rozvíjí, tak přitahuje madhusudana neboli Krishnu. And at this level, the devotee will become so important that even if a chandal, he is coming from chandal background, Brahma will come to worship him. A na této úrovni se odany stává tak důležitý, že i kdyby ten odany pocházel z rodiny čandálu, tak dokonce i Brahma mu zdává úctu. At this stage of bhava, the devotee will not enjoy anything from this material world. A na úrovni bhava si už odany neužívá nic z tohoto hmotného světa. Like our senses going after seeing nice things, smelling nice things, eating nice things, but devotee will lose all his taste. Stejně jako naše smysly jsou přitahovány k pěknému zpěvu, pěknému jídlu, k pěkným objektům, tak takový odaný na této úrovni už není přitahován. And devotee's eyes will only hanker and long for to see the beautiful form of Krishna, blue form of Krishna. A oči takového odaného pouze touží spatřit překrásnou namodralou podobu Krišny. The eyes would like to see the rosy hue of his lips, Krishna's lips. Nice rosy. Okay. Chtějí vidět krásné načervenalé ústa Krišny. The eyes would like to see the moon-like teeth shining in his smiling face. A oči chtějí vidět krásné zářivé zuby Krišny, které jsou jako měsíc. At this platform, the devotee will long his eyes to see Krishna, ears to listen from Krishna, the untold bell sound of Krishna. A na této úrovni oči chtějí vidět překrásnou podobu Krišny a uši chtějí slyšet ten překrásný zvuk Krišny. The flute sound of Krishna. Zvuk flétny Krišnovy. And also at this time, the devotee would like to feel the bodily touch of Krishna. A na této úrovni odaný chce cítit ten krásný pocit té jemné kůže Krišny. So he's just thinking mentally all these things. A tímto způsobem mentálně rozjímá o těchto věcech. So he's just feeling, oh, nice smell of Krishna's body. So he'll swell his nose. He'll be doing like this. A odaný jenom cítí překrásnou vůni Krišnova těla a takovýmhle způsobem se začne nadechovat, aby mohl cítit víc a víc. Then he'll think, oh, can I ever be able to taste the nectar of Lord's lips? A potom si začne říkat, kdy budu schopen, abych mohl ochutnat nektar Krišnových rtů. Then mentally he'll get a little taste, then he'll lick his mouth, so taste. A mentálně rozjímá o této chuti a potom svým jazykem se začne olizovat, že trochu té chuti dostal. This is called a spurti. Spurti means some realizing within the heart. He will feel like this. To se nazývá spurti, neboli taká realizace v té srdci se uskutečnila. So this is the stage of bhava. A tady to je úroveň bhavy. Then the stage of prema will come. Potom přichází úroveň prema. So this bhakti creeper has a very strange behavior. A tady ta rostlinka bhakti má velice divné chování. And the bhava stage is just prior to the stage of prema. A bhava úroveň je předchází úrovni prema. And what is astonishing behavior of this creeper? A co je toto divné chování té rostlinky? So normally we see in a creeper or tree that the bud will transfer to flower, flower will transfer to fruit. A u normální rostlinky, třeba stromu, tak poupě se rozvine do květu a z květu se stává plod. But in this creeper of bhakti, the bud will transfer to flower, but the bud will remain as bud, will transfer to flower. The flower will transfer to fruit,
But again, flower will remain as flower. In this way, the whole tree will be filled with fruits, flowers and buds. Ale rostlinka bhakti má tu speciální schopnost, že ty poupata, ačkoliv se rozvíjí do květu, tak ten květ se rozvine, ale to poupě zároveň zůstane. A potom ten květ, ze kterého vzniká ovoce, tak to ovoce vznikne, ale zároveň ten květ zůstává. Takže potom vidíte veliký, ohromný strom, na kterém jsou zároveň poupata, květy i ovoce. So previously, that devotee was bound by the ropes of attachment of body, family, relatives, home, wealth, so many attachments. A potom můžeme vidět takového oddaného, který byl připoutaný k rodině, k příbuzným, k věcem svého domova. And when devotee reached platform prema, all those bindings very easily finish, lose. A když dosáhne úrovně prémy, tak všechny tady ty připoutanosti velice jednoduše zmizí. And at that time, the devotee will release the concentrated bliss. A na této úrovni nebo v této době potom oddaný užívá koncentrovanou blaženost. So that is the symptom of prema bhakti. A to je symptom prema bhakti. Sandrananda. Sandrananda means concentrated bliss. A sandrananda znamená koncentrovaná blaženost. And another symptom of prema is Sri Krishna akarsani. Prema is so powerful, it will attract Sri Krishna. A další úroveň prémy je Sri Krishna akarsini, neboli, že tady ta úroveň prémy velice přitahuje Krishnu. So Krishna means one who attracts everybody. Krishna znamená ten, který přitahuje všechny. And prema is so powerful, it will attract even Krishna. A prema je tak mocná, že dokonce přitahuje i samotného Krishnu. So symptom of prema bhakti is sandhrananda and Sri Krishna akarsani. Takže symptom prema bhakti je sandrananda a Sri Krishna akarsini. So in this way, the three kinds of bhakti has six symptoms. Takže tímto způsobem tři druhy bhakti, tři úrovně bhakti mají šest symptomů. What is the symptoms of sadhana bhakti? Jaké jsou symptomy sadhana bhakti? Klesa gnyan, subhata. What is the symptoms of bhava bhakti? Jaký jsou symptomy z bhava bhakti? Sudurlava, mokšalabhuta krit. What is the symptom of prema bhakti? Jaký je symptom prema bhakti? Sandrananda, Sri Krishna akarsani. These things are there in Bhakti Rasamrita Sindhu on the first page. A tady ty všechny věci jsou popsány v Bhakti Rasamrita Sindhu hnedka na první stránce. First, you will read these six symptoms. Takže hned na počátku můžete číst těchto šest symptomů bhakti. So when the devotee will come to this platform of prema, then he will be so much anxiety how to have Krishna. A když oddaný dosáhne této úrovně prémy, tak je velice chtivý, jak získat Krishnu. This prema will give simultaneously acute anxiety and relief from this anxiety. Both the nectar of enjoying and also the poison of separation. Both. A prema přináší zároveň úzkost a zároveň úlevu od úzkosti. So that time, just like a person, he wants to achieve something in his life. Then he does not care any obstacle comes. So when somebody comes to the platform of prema, any obstacles comes, he does not care. He simply strive how to get that. Stejně jako v hmotném životě, různí lidé mají různé cíle a když jsou rozhodnutí, tak vůbec se nestarají o to, že přichází nějaké překážky. Stejným způsobem ten, kdo dostáhne úrovně prémy, tak ačkoliv překážky nebo cokoliv může přijít, tak ten on je tak rozhodnutý dosáhnout toho cíle získat Krishnu. The prema platform, the senses of the devotees will release the five sense objects. A na úrovni prémy, tak ty smyslové objekty, které jsou přirozeně přitahované, nebo smysly, které jsou přirozeně přitahované ke smyslovým objektům, tak tady ta připoutanost se přesekne, zmizí. The eye will long for the beauty of Krishna. Oči touží vidět překrásnou podobu Krishny. The nose will long for the fragrance of Krishna's body.
A nos touží čichat vůni Krišnova těla. And ears will long for the pleasant voice of Krishna. A uši touží slyšet překrásný zvuk Krišnovýho hlasu. Skin will long to touch the tender body of Krishna. A kůže touží, aby se mohla dotknout velice jemné kůže Krišny. And the tongue will long for to get the remnants of Krishna. A jazyk touží, aby ochutnal zbytky po Krišnovi. In this way there are five madhurya or sweetness. Takže existuje pět druhů madhury neboli sladkosti. And when this devotee release all this sweetness, then he will feel so much ecstasy. A když tady ta sladkost je vypuštěna, tak odan je úplně v extázi. The example is given that if somebody is walking in a desert, the scorching heat in month of Vaisakh. A summer season. Takže v měsíci Vaisakha je velice velké horko, takže takový odaný nebo taková osoba prostě cítí úplně horko jako v tom měsíci na poušti. Then all of a sudden he'll come under a huge banyan tree. A najednou se ocitne pod ohromným banyanovým stromem. That under banyan tree the thousands of pots of ice cold Ganga waters are there. One man will come from a desert and it is there. How he'll feel cool like that. A najednou pod tím banyanovým stromem uvidí a ucítí tisíce nádob s velice chladnou, úplně jakoby ledovou vodou Gangy a cítí ohromnou úlevu. And or some elephant, it is forest fire, elephant is burning in forest fire. A v lesním požáru začíná hořet velký slon. And all of a sudden, the showers of rain, how you feel the cooling effect of that. A když najednou přijde ohromný oblak nebo mračno, ze kterého prší ohromný déšť, tak ten slon cítí velkou úlevu. And these feelings are only tiny glimpse of unbound bliss one will feel when he'll come to this platform of prema. A tady ta úroveň, tady ten pocit té úlevy, to je jenom nepatrný náznak toho, co cítí odaný, který přijde na úroveň prémy. This platform of prema, the devotee is completely free from all kinds of material desires and lust. A odaný na této úrovni prémy je zbaven jakýchkoliv tužeb a jakéhokoliv chtíče po hmotných věcech. All of a sudden one day, the devotee will see the Krishna is standing in front of him. A najednou jednoho dne ten odaný zjistí, že Krishna stojí před ním. And devotee will see by his eyes the beauty of Krishna. A odaný svýma očima vidí krásu Krishny. And it is so beautiful. Only by seeing eyes he will not be satisfied. A on je tak krásný, že jenom tím, že vidí očima, tak není spokojený. All his senses, the nose, ears, tongue, everything will accept the quality of eyes. Through all the senses he will see Krishna. A potom všechny smysly přijmou vlastnost očí, takže ušima, nosem, jazykem, všechny tyto smysly začnou vnímat krásu Krishny. You understand what it is? Chápete, co to je? Through the nose he will see Krishna, through the ears he will see Krishna. All the senses will get the quality of eye and he will see Krishna. Že nosem můžete vidět Krišnu, ušima můžete vidět Krišnu, jazykem můžete vidět Krišnu, že všechny smysly budou mít vlastnosti očí. A budete v takové extázi, že z toho omlíte. A co se potom stane? Then Krishna will give his second sweetness, the sauraha, this sweet smell of his body. Tak potom Krishna dá tu druhou úroveň své sladkosti sauraha. Then when the sweet smell will enter to his nostril, he is lying there fainted. The sweet smell will enter to his nostril, again he will wake up. A jakmile ta druhá úroveň té sladkosti Krishny vstoupí do vašeho nosu během té doby, co jste omdleli, nebo co ležíte omdlelí, tak se probudíte. And the devotee will get so much ananda, bliss, that this nose will not be sufficient. All other senses will become like nose also. The quality of nose, eyes, ears, through all the senses will smell the body, Krishna's body.
A oddaný bude v takové extázi z té vůně Krišny, že všechny jeho smysly znovu nabídou vlastnosti nosu a budou čichat tu krásnou vůni Krišny. And by getting the sweet smell of Krishna's body, you get so much ecstasy. A potom, co bude zažívat tu úžasně sladkou vůni Krišnova těla, tak se dostane do extáze. He'll faint again. Tak znovu omdlí. Then what Krishna will do? A co udělá Krishna? Then Krishna will give the taste of the next sweetness. A potom Krishna dá tu chuť další sladkosti. Then will come the taste of the sweet voice. Tak potom přichází chuť sladkého hlasu. Then will come and say, oh my dear devotee. A potom zjistí, řekne mu, o můj drahý oddaný. I am fully under your control. Já jsem plně pod tvojí kontrolou. Please don't be disturbed. Prosím, neznepokojuj se. Just realize me to your full satisfaction. Jenom mě realizuj k tvé plné spokojenosti. So when the devotee will listen this, then what will happen to devotee? A když tady to oddaný potom poslouchá, co se stane oddaným? He will get come back to his sense. Takže on neslyší. He'll come back to his sense. A znova se probere. Then what will happen? Co se stane? He will get another taste. Huh? He will get another taste. No. Tak potom bude then he will with his all senses. Yes. Hear. All senses. Huh? Through nose, through eyes, through tongue, through all senses he will hear. No? Krishna sound vibrations. A potom on bude všemi svými smysly, nosem, ušima, očima, jazykem slyšet Krishnův sladký hlas. And he'll get so much ecstasy again, he'll faint. A dostane se do takové extáze, že znova on by. Then Krishna gave him the next sweetness, tops up his body. A potom mu dá Krishna další úroveň své sladkosti a to je dotek jeho těla. His delicate softness. Jeho velice jedinečná nebo delikátní měkost. But he'll touch the body of the devotee, different parts of body of devotee for different rasa. Takže když se dotýkáme těla oddaného, tak různé části těla oddaného znamenají různou rasu. For dasya rasa devotees, so he'll touch his lotus feet. A dasya rasa oddaní taky se dotýkají nohou. For sakya rasa devotees, he'll come and do handshake with him. A sakya rasa oddaní, tak ty si podaj ruce. And for vatsalya rasa devotee, he will go and wipe the tears from the eyes of his devotees. A vatsalya rasa oddaní, tak ty přijdou k oddanému a setřou mu slzy, které mu tečou z očí. And for madhur rasa devotees, he'll go and embrace. A madhurya rasa oddaní přijdou a obejmou. So in this way, when devotee will get the touch of Krishna, then what will happen to him? What will happen? Co se stane? Then by all senses he will feel the touch of Krishna's body. Then he will faint. A potom only. So by now Krishna has given all sweetness, the touch, hearing, everything is finished. He has nothing with him. Everything has given to devotee. A v tuhle tu chvíli danému a najednou zjistil, že nic nemá. The five qualities he has already given to his devotee. Pět svých vlastností už předal oddanému. But when this time devotee will faint, then how Krishna will help him? A když v tuhle tu chvíli oddaný omdlí, jak mu Krishna pomůže? Then Krishna will manifest his sixth quality. Potom Krishna manifestuje svoji šestou vlastnost. The sixth quality is audarya, audarya or generosity. A tady ta šestá vlastnost se nazývá audarya, neboli milosrdnost. So audarya refers to state where all the Lord's qualities at a time, before, one after another he was releasing, right? First is beauty, then the smell, then the touch, right? So when devotee will release everything, at the end Krishna will reveal his audarya, generosity. For all these tests, simultaneously, devotee will release. Simultaneously. A tady tato audarya, neboli ta milosrdnost, znamená, že oddaný už předtím vychutnával všechny různé úrovně té sladkosti
A v tuhle tu chvíli, když už Odaný všechno vychutnal, tak audaria, tady ta šestná vlastnost, znamená, že Odaný najednou začne vychutnávat všechny ty chutě, ty sladkosti. So that is known as audaria or generosity. To se nazývá audaria neboli milosrdnost. The sixth quality of Krishna. To je šestá vlastnost Krishny. Then what will happen? Just like it, there's a kind of bird called chatak bird. A to potom vypadá jako malý ptáček chataka. The chataka bird, they never drink any water. Ptáci chataka nepijí nikdy žádnou vodu. They'll be waiting when it will rain. Only the rain water they'll drink. They will not drink any tap water or any lake water. Only rain water they'll drink. A ptáci chataka, oni nepijí nikdy z žádných jezer, z žádných rezervoárů vody, ale vždycky čekají na ten mrak, ze kterého začne pršet a pijí jenom ty kapky vody, které padají. So this bird is waiting for months when rain will start. So much thirsty. When rain will start, so I drink some water. A tady ten ptáček čeká někdy měsíce, než přijdou deště, aby se mohl napít. Je tak žíznivý. So when past rain starts, lot of rain raining, lot of water raining. A když začnou ty deště, tak spousta deště začne téct. And this bird will open his mouth to drink the water. A potom ten ptáček otevře svá ústa, aby se mohl napít. But how big is mouth? Very small mouth. Ale jak to může udělat? Má velice malá ústa. And he's thinking, bird is thinking, oh, so much water, I should drink everything, but he has small mouth, how can he drink? A ten ptáček si říká, tolik mnoho vody, já mám tak malý zobáček, jak to můžu všechno udělat, jak to můžu vypít? Then when the Lord Krishna will see, oh, my devotee, and chatak bird, he wants to enjoy everything that I have with me. A potom Krishna si říká, o, můj Odaný je jako chataka ptáček a on by chtěl všechno, co je se mnou spojené, užívat. Then Krishna will think, oh, why am I keeping so many wonderful qualities to myself? Why I have all these wonderful qualities for myself? A potom Krishna si říká, proč já vlastně všechny ty úžasné vlastnosti, které vlastním, proč si je držím jenom pro sebe? Then he will manifest his seventh quality, seventh madhurya. A potom manifestuje svoji sedmou vlastnost, sedmou madhurju. And that is known as karunya or compassion. A to se nazývá karunya neboli soucit. So when this karunya or compassion quality will manifest, then Krishna will have special look on his devotee, known as kripa shakti, special vision, the kripa shakti. A když se tady ta tady tam Kripa Shakti will manifest in his vision, in his eye. No, I forgot the seventh. Seventh karunya. Karunya, compassion. A když se manifestuje tady ta sedmá vlastnost karunya neboli soucit, tak potom se manifestuje. Poraďte mi. Ale jak se to nazývá v sanskritu? Kripa Shakti, neboli velice milostivý pohled Krišny na svého Odaného. What is time now? 8:50. So, in this way, many wonderful qualities will appear within Krishna. A tímto způsobem mnoho úžasných vlastností se zjeví v Krišnovi. What are these wonderful qualities? Jaké jsou tyto úžasné vlastnosti? That Supreme Personality of Godhead, everybody afraid of him, but he will become afraid of his devotee. Všichni šílí po Krishnovi, ale potom Krishna šílí po nich. So all the qualities the Param Brahma not supposed to have will manifest within Krishna. A všechny tady ty vlastnosti, i které má Brahma, tak ty se manifestují v Krishnovi. That 18 qualities doesn't manifest in God. Ale 18 vlastností se nemanifestují v Bohu. Illusion, iluze, laziness, lenost, error, chybovat, cruelty, krutost, intense lust, velice intenzivní chtíč, arrogance, envy, závist, violence, násilí, sorrow, lítost, fatigue.
Fatigue. Dishonesty. Nepoctivost. Anger. Hněv. Fear. Strach. Confusion. Zmatenost. Partiality. A nadržování. Dependency on others. A závislost na ostatních. All these qualities are not there in God. A všechny tady ty vlastnosti nejsou obsažené v Bohu. But to please his devotee, all these qualities will manifest within God. Ale aby mohl potěšit své oddané, tak všechny tady ty vlastnosti se v Bohu manifestují. Everybody afraid of God. God is not afraid of anybody. Takže a všichni se bojí Boha, ale Bůh se nebojí nikoho. Have you seen God becomes afraid of anybody? Viděli jste, že by se Bůh někoho bál? When? Huh? Mother Jasoda. I just by seeing a stick, he got scared, running away. This seventh karma. Parabrahma not supposed to have this fear. But to give pleasure to his devotee, to Mother Jasoda, then he gets this special quality. He gets afraid of his mother. So that mother just will be happy to say, oh, my son getting afraid of me. Takže tady to je ta sedmá karunia, co znamená, že ačkoliv ten strach se nemá projevit v osobnosti Boha, tak aby dal potěšení svým odaným, tak když matka Jašoda přijde s tou hulkou, aby ho potrestala, tak Krishna projeví strach. So all these strange qualities will appear within God. A takže všechny tady ty divné vlastnosti zvláštní, tak ty se projeví v osobnosti Boha. Just like Ramchandra, the supreme person of Godhead. Stejně jako Ramachandra, nejvyšší osobnost božství. When he went to forest, his wife was stolen by Ravana. Když odešel do lesa, tak mu jeho manželku ukradl Ravana. Then Ramchandra is crying like ordinary man. Oh, Ravana stole my wife, how shall I live now? He's crying like ordinary man. A potom Ramachandra začal brečet jako obyčejný člověk. O, Ravana mi ukradl manželku, co teď budu dělat, jak budu žít? It's like illusion, no? But actually all these qualities Krishna accepting just to please his devotees. A to je velká iluze, ale Krishna přijímá tady ty vlastnosti jako obyčejný člověk. Then when Krishna reciprocating with his devotee. A Krishna opětuje vztah svých odaných. And then Krishna telling to his devotee, oh my devotee, O my best devotee. A potom říká, o můj tady odaný. So whatever devotee has done to Krishna, Krishna remembers everything. Cokoliv odaný udělal pro Krishnu, Krishna to vždycky vzpomíná. That I am to reciprocate what you have done to me. A já chci opětovat to, co si pro mě udělal. Many, many births you have given up your wife, your house, your wealth to attend me. Před mnoha a mnoha životy jsi mi obětoval svůj dům, ženu, věci, které jsi vlastnil. You have gone through so much trouble to achieve me. A tolik utrpení jsi podstoupil, aby jsi mě dosáhl. So much cold, wind, hunger, thirst and pain. Tolik mnoho zimy, hladu, utrpení jsi prošel. You have given up your household life. A vzdal jsi se hospodářského života. You have gone back to house for me. A chodil si žebrat pro mě. People abuse you, insult you, you have tolerated all these things. A lidé ti nadávali a ubližovali. And all the sacrifice you have done for me, what should I give you in return? A všechnu tady tu, celou tady tu oběť si vykonával pro mě. Či jak se ti mám odměnit? Krishna is thinking, I should make you the ruler of the whole earthly planet. A Krishna se rozhodl, já tě udělám vládcem celé zemské planety. Then Krishna is thinking, oh, this is very insignificant. What you have done for me, if I make you ruler of the earthly planet, is nothing. A Krishna si potom říká, ale to je vlastně úplně nic. Ty jsi pro mě udělal tolik, že být vládcem tady té planety Země, to je úplně nic, taková odměna. I'll give the lordship of the heaven. A já tě udělám vládcem nebes. I'll give you liberation. A já ti dám osvobození. Anything comes to Krishna's mind. He's thinking, oh, these are insignificant for my devotee. Ale cokoliv přichází Krishnovi na mysl, tak si říká, to je úplně nepatrné, co můžu dát odanému za jeho úsilí. The Krishna says, oh, my great devotee, what you have done to me, no, by analyzing everything, I feel I have no power to return you anything. A Krishna potom říká, můj drahý odaný, ve skutečnosti, cokoliv, na cokoliv vzpomínám, jakkoliv to analyzuju, tak všechno je úplně nepatrné vůči tomu, co ty si pro mě udělal. I have become indebted to you. Takže já jsem ti tak zadlužený.
Just imagine, after Krishna giving everything so much, he is feeling, my devotee, I have not given you anything. A potom, co Krishna všechno dal tady tomu odanému, tak ve skutečnosti cítí, že mu vlastně nic nedal. And when devotee hearing how devotee is feeling, a když odaný tady to všechno poslouchá, jak se cítí? His heart is breaking to listen these words from Krishna's mouth. A jeho srdce puká, když slyší tady ty Krishnova slova. The devotee says, "Oh, my master, oh, son of mercy." O můj mistře, o oceáne milosti. I am suffering like anything in this ocean of material existence. Já trpím jako nic v tomto oceánu hmotné existence. And you have served me by sending my guru by giving mantra. A ty mi sloužíš tím, že jsi poslal mého, že jsi mi poslal guru a dal jsi mi mantru. You have destroyed the ignorance and lust. A zničil jsi nevědomost a chtíč. And I am such a fool. I am supposed to be suffering in hellish planet. Já jsem takový hlupák a ve skutečnosti bych měl trpět na pekelných planetách. Ano, my great master, you are so merciful. Instead of sending me to hell, you have given me your darshan. A ve skutečnosti, můj milý pane, já bych měl trpět v pekle, ale ty jsi mi dal takovou odměnu. And you are telling me that you have become a debtor and that indebted to me. I feel so ashamed. A ty mi namísto toho, ty mi říkáš, že my jsi velice zadlužený, tak z toho já jsem úplně nesvůj. This devotee make him very humble in front of Krishna. A tímto způsobem odaný je velice pokorný před pánem Krishna. I seeing devotee's reaction, Krishna will become so pleased. A když Krishna vidí odaného v takovémto stavu, tak je velice potěšený. Then all of a sudden the devotee will see next to Krishna there is standing Srimati Radharani. A potom v tomto stádiu odaný vidí, jak vedle Krishny stojí Srimati Radharani. Then Ashtasakhis. A potom Ashtasakhis. Nanda, Jasoda, all Brajavasis. A Nandu a Yashodu a všechny ostatní Brajavasi. Then Govardhan, Jamuna, whole Vrindavan will manifest. A potom Govardhan, Jamuna a celý Vrindavan se manifestuje. Then all of a sudden everything will disappear. A najednou všechno zmizí. Then what will happen to the devotee? A co se stane takovému odanému? Again, fact. Takový odaný znovu only. So in this way, Krishna will have pastimes. Bhagavad Sakhat Darshan. Face to face, the devotee will have darshan, time to have darshan, then again disappear. A tímto způsobem se to nazývá Bhagavad Sakshat, neboli, že odaný měl přímý darshan Krishny, při kterém on byl, a tímto způsobem to neustále pokračuje. Devotee will get faint, will faint. And when you come to external sense, what will happen to him? A odaný only, a když se znova probere, co se stane? What will find? What will happen to him? Co se mu stane? He'll go mad. Isn't it? He saw Krishna, Govinda, when everything disappeared. Then when he remember, wow, what happened to me? Then he'll go completely mad. Takže takový odaný viděl Krishnu, viděl celý Vrindavan a potom omdlel. A potom, když se probere, tak prostě říká, co se to stalo a úplně zešílí. He feel very helpless. A je úplně bezmocný. He can't understand what is happening. A říká si, co se stalo. He just run here and there. A běží tamhle a někam jinam. Where shall I go? Kam mám jít? What should I do now? Co teď mám dělat? Whom to ask? Koho se mám zeptat? What is happening to me? Co se mi děje? Then at this point, another devotee will come to him. A potom, co se stane, další odaný k němu přijde? He'll explain everything to him. A všechno mu vysvětlí. That devotee will tell him, you have got the sakshat darshan of Bhagavan. Ty jsi měl sakshat darshan Bhagavan, měl jsi přímý darshan Bhagavan. Then he'll cool down a little bit. Takový odaný se trochu uklidní. In this way he'll be lamenting and searching for Krishna more and more and more. A tímto způsobem bude naříkat a bude neustále hledat Krishnu víc a víc a víc. So this is the perfection of the platform of prema. A to je dokonalá úroveň prem. So that what we started discussion of this Shraddha, that will end bringing a devotee to this platform. Takže když jsme začali diskutovat o té úrovni Shraddha, tak nás to přivedlo až na tuto nejvyšší úroveň prema. Sometimes Krishna will appear, he will get bliss like enjoying the nectar. A někdy se Krishna zjeví a my získáme blaženost velkou jako nektar. Krishna will disappear, he will suffer like he is drinking the poison.
A potom Krishna zmizí a budeme zažívat utrpení, jako když pijeme jed. So this is incredible nature of Krishna prem, where simultaneously nectar and poison is mixed together. A to je nepochopitelná vlastnost Krishny, že zároveň chutná jako nektar a zároveň jako jed. Chaitanya Mahaprabhu, when he was feeling the separation from Krishna, he was crying like anything. Když Chaitanya Mahaprabhu cítil odloučení od Krishny, tak cítil velké utrpení. In Krishna Prem, Mahaprabhu defend. Na úrovni Krishna Premi Mahaprabhu omdlel. His body would become more long. Hand would become more long. A jeho tělo a údy se prodloužily. This is joint. Would be separated. This hand will come fall down like this. This not this person will fall down like this. A v těch kloubech se ty části těla od sebe oddělily. His body will turn into white like conch shell, white. A jeho tělo změnilo barvu na úplně bílou, jako je lastura. His hair should stand straight like this, look like kadamba flower. A jeho chlupy na těle se ježily jako karambové květy. From his hair pores, instead of sweat, perspiration, blood would come out. A z těch porů kůže místo potu proudila krev. The tears would come out of his eyes, not through the cheeks like syringes, like this. A slzy z očí nestékaly po tvářích, ale prštily jako z fontány, jako ze stříkací hadice. So externally he look like he's unconscious. But internally, he's seeing all sweet pastimes of Krishna. A externě jeho smysly nefungovaly, ale on vnímal veškeré zábavy Krishna. And he, when he feels separation from Krishna, he feels so bad. He'll go and scratch his face on the wall. A když cítil odloučení od Krishny, tak se cítil tak špatně, že svojí tváří se drhnul o zeď domu. Blood would come from his face. A krev tekla z jeho tváře. So in this way, Lord Sri Krishna, he himself, he came to show us what is this Krishna Prem, Chaitanya Mahaprabhu. A tímto způsobem Chaitanya Mahaprabhu přišel k té nejhlubšímu pochopení, co je skutečná Krishna Prem. Ukázal. A tímto způsobem nám Chaitanya Mahaprabhu ukázal, co je ta úroveň Krishna Premy. What is the feeling of the gopis, what is the feeling of Srimati Radharani when they get Krishna Prema? Jaký pocity mají gopie, jaké pocity má Srimati Radharani, co je to skutečná Krishna Prema. An intense manifestation of Prema, that time, in Viraha, with separation. A na té úrovni intenzivní Krishna Premy vzniká Viraha, neboli odloučení. So how Radharani was feeling, when he feels the separation of Krishna, the same feeling Krishna wanted to know. A jaké odloučení cítila Srimati Radharani od Krishny, tak to stejné odloučení, ten stejný pocit chtěl cítit Krishna. That's why he appeared as Chaitanya Mahaprabhu and he is releasing the same mellows that his devotees, they are enjoying in separation from himself. A takovým způsobem Krishna se zjevil jako Chaitanya Mahaprabhu, aby vychutnával tady tu náladu a jednal jako oddalný v odloučení od sebe. So in this way, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, very nicely, systematically, he has described how one can elevate himself from the platform of Shraddha all the way up to Prema. A tímto způsobem Srila Vishwanath Chakravarti Thakur velice elaborátně vysvětlil a popsal, jak se můžeme povýšit z úrovně Shraddha na úroveň Prema. The devotees say, this is just like somebody catch hold of your hand and taking you step by step, all the way up the platform of Prema. A je to stejné, jako když vás někdo vezme za ruku a postupně jeden schod za druhým vás vyvede až na nejvyšší úroveň Prema. This book is just like a mirror. If you stand in front of mirror, you know how you look like. A tady ta kniha je jako zrcadlo. Když stojíte před zrcadlem, tak můžete vidět, jak vypadáte. So if we go through this book, we will understand where we are, in which level. A když budeme číst tady tu knihu, tak můžeme pochopit, na jaké se nacházíme úrovni. Which level we are? Na jaké úrovni se nacházíme? Ruchi, test, asakti, bhava, prema, which level? Which level we are? Na jaké úrovni se nacházíme? Who can stay?
kdo může říct? We are all the symptoms, what symptoms you have? Jaké symptomy vykazujete? Do you fall asleep during class? Usínáte při lekci? What level is that? Co je to za úroveň? All we are all in anisthita bhakti. Takže to je většinou anisthita bhakti. Anisthita bhajana kriya. Anisthita bhajana kriya. You remember the two kinds of bhajana kriya were there? Vzpomínáte si na dvě úrovně bhajana kriya? Anisthita and nisthita. Existuje anisthita a nisthita. I had explained this, the six symptoms of anisthita bhajana kriya. A vysvětlil jsem, že existuje šest symptomů anisthita. Anybody remembers one symptom, any one symptom of anisthita bhajana kriya? Usahamai. Yes. Too much enthusiasm at the beginning. Takže jeden z těch symptomů je utsahamai, neboli přílišná nadšení. Any other symptom? Další symptom? Ghana tarala. Sometimes very enthusiastic, sometimes lethargic. Any other symptoms? Pida vikalpa. Means indecisive. What are you doing? Become grihastha or go to Vrindavan. This way or that way. This way or that way. Takže to je výuda vykalva, neboli nerozhodnost. Nemůžeme se rozhodnout, co přesně dělat. What is anything else? Tarangarangini. Tarangarangini, yes. What is Tarangarangini? Co je Tarangarangini? What is Tarangarangini? Side effects of bhakti, lab, puja, pratishta. They are actually waves, not the sword. They will come if you get attracted, but finish. Takže jsme přitahováni k těm vedlejším produktům podané služby a tohleto jsou různé vlny, které nás můžou zaplavit, když vstupujeme do oceánu. Nějaké otázky? On what level is manifested our original form, spiritual form? At prema level, when you come to the platform prema, now from bhava level, also you get your siddha sarir, your perfect body. But bhava level, you get perfect body, but you only can feel within your heart. At prema level, you get your full siddha sarir, siddha body, perfect body. Takže na úrovni bhava už můžeme pocitovat takzvanou siddhasvaru, neboli tu původní podobu, ale teprve na úrovni prema se plně manifestuje. At that time, with your external body, you are eating, sleeping, talking, doing everything. But with your siddha, perfect body, you are doing activities with Krishna. Two things simultaneously going on. Externally, you're sleeping, eating, taking a bath, but you don't know how all these things happening. We are mostly relating with a siddha sarir and doing activities with Krishna. Sorry, I missed the point. I'm saying when you come to this platform of prema, you have a perfect body, siddha sarir. Takže když dojdete na úroveň prema, tak máte dokonalé tělo, siddha svaru. With your this external body, people see that you are eating, you are sleeping, you are taking a bath. But actually yourself, you don't know all these activities going on automatically. You are not aware of all these things. Máte zjevně tady tohleto normální tělo a lidé můžou vidět, že jíte, spíte a děláte různé věci, ale ve skutečnosti vy si toho nejste ani vědomí, protože tady ty věci se dějou automaticky. But you siddha swarup, you are only feeling, realizing everything, things related to Krishna. Ale na úrovni, nebo ta siddha svaru znamená, že cítíte a vnímáte jenom věci ve vztahu ke Krišnovi. The question is that could the devotee at the beginning stage feel or realize the symptoms from the higher stages? The beginning, they can get a glimpse. Sometimes devotees will feel a glimpse of higher stages.
Někdy takový oddaný může zažívat takové náznaky těch symptomů z vyšších úrovní. A glimpse of higher stages means you are listening past tense of Krishna, you may feel to cry. Třeba takový náznak toho symptomu je, že když nasloucháme zábavám o Krishnovi, tak můžeme třeba někdy se rozplakat. But the real bliss, the symptom of bliss of prema will not manifest until unless we are free from this anarthas. Ale veškeré symptomy prémy, té blaženosti, tak se nemůžou manifestovat dřív, dokud se nezbavíme anarth. But sometimes some symptoms, glimpse can manifest also. Ale někdy některé takové náznaky těch symptomů se můžou projevit. Yes. What can happen or what will happen when the devotees on the level of Anishtika Bhakti and he's supposed to die and he's surrounded by devotees who are chanting the holy name, and does it mean that Krishna will at that stage, at that point, will purify him and bring him to the level of prema? Or what can happen? If he has not got perfection, come to prema level, but here in Krishna name, he will be elevated. His consciousness will be elevated. He will go to better position of bhakti and chanting the holy name of Krishna if he leaves body. Takže jestliže oddaný nedosáhl té dokonalosti, ale v okamžiku smrti naslouchá svatému jménu, tak bude povýšen na vyšší úroveň bhakti. Because Prabhupada has said that the devotee, they don't go straight back to Godhead. A co Prabhupada říkal, že oddaní nejdou přímo zpátky ke Krishnovi. If you come to perfect platform, then you leave this body and you go take birth in some universe where Krishna is having his pastimes now. A když dosáhneme té dokonalosti, tak potom po opuštění těla se zrodíme někde v nějakém vesmíru, kde zrovna Krishna provádí své zábavy. So it's always Krishna's pastime is going on this material world. Some Brahmanda Krishna now will have his pastimes. So this devotee will go there and will have his pastimes with Krishna. When Krishna will end his pastime, then he will go back to Godhead. A vždycky v tomto hmotném světě probíhají Krishnovy zábavy. V nějaké Brahmáně probíhá nějaká zábava Krishny. Takže takový oddaný je poslán do jedné z těchto Brahmány neboli vesmíru, aby měl, aby byl přítomen v té zábavě a po opuštění těla v této zábavě odjede zpátky na Krishnaloku. So that is one way of going back to Godhead, and sometimes it has been explained also some chariot comes from Vaikuntha, then devotee climbs and goes back to Vaikuntha. A to je jeden ze způsobů opuštění tohoto světa, a druhý způsob je také popsán, že někdy vůz transcendentální znášedlo z Vaikuntha Loky se snese a odveze odaného zpátky do duchovního světa. So if somebody has not completed his practice of devotional service, he is fortunate to listen Hare Krishna on the time of death, then he will have better birth again, with better Krishna conscious life. A když oddaný nedosáhl té dokonalosti, ale v okamžiku smrti naslouchal svatému jménu, tak v příštím životě dostane daleko lepší a příhodnější zrození pokračování. I don't know what is happening if he quickly Krishna will give him Krishna prem and he'll go back immediately to Godhead. That is Krishna's special blessings. A já nevím, možné to je, že třeba v okamžiku smrti Krishna může dát takovému oddanému Krishna prému a může ho poslat zpátky do svého sídla. Tak do jaké úrovně já stále ještě vnímám a vidím ty různé chyby na odaných, na ostatních. Co specificky tím myslíš? You translated, no?
Yes, I translated. Acha, acha, acha. So, what until what stage on our path of bhakti we perceive in others their faults and shortcomings? Because others' faults. Yes. And pointed. We are pointing the faults and shortcomings of others till what stage we are doing this? Like offending, fault finding. I have not read in this book, but it could be once we get attachment, asakti, at nishtha level, then you don't find any faults. At least asakti level, then you are attached for Krishna, you don't find any bad things with others. Tak já jsem to v této knize nečetl, ale můžeme chápat, že na úrovni asakti už je taková připoutanost ke Krishnovi, že už nevyhledáváme chyby v druhých. Shastra says, Mahabhagavata's platform, Paramahansa platform, you don't find any fault with others. Takže Shastra říká, že Paramahamsa neboli Mahabhagavata úroveň takový odaný už nevyhledává chyby v druhých. But if you go stage by stage, so I will imagine one will reach the platform of asakti, he will not find even a platform of nishtha, the platform of nishtha, the quantity of anarthas are very less. Fault finding is a symptom of anartha, fault finding, hridaya durvalya, kutinati, jivahinsa. So the stage after anartha nivritti is nishtha. When you go to nishtha platform, I think we'll stop fault finding. A když jdeme, procházíme všechny ty úrovně, tady se dostáváme na úroveň nishtha. Nishtha znamená, že tam je daleko méně těch anart a vynacházení chyb, to je známka anarty. Takže na úrovni nishtha ve skutečnosti už bychom měli přestat nacházet ty chyby. Because fault finding is anartha. Nacházení chyb je anarta. Nishtha is the stage after anartha nivritti. A nishtha je úroveň po úrovni anartha nivritti. Is it that the process is, you know, like a fluent, you know, gradually, normally coming, or is it that sometimes we come to some level, then come back a little bit to some level, and then again, you know, proceed further? How is it? It is not like one after another. It can be simultaneously also. Není to, že jeden za druhým procházíme, ale můžeme dokonce se pohybovat v obou najednou, v různých najednou. Coming back means falling down. Anytime you can fall down from the platform asakti, can fall down from the platform bhava, ruchi, anytime one can fall down. Takže můžeme poklesnout na tu předcházející úroveň, ať už jsme na úrovni asakti, bhava, nishtha. You commit offense and from any platform one may fall down. Nebo přestupek uděláte a můžete poklesnout z jakékoliv úrovně. Fall down or his progress will be obstructed. A to poklesnutí nebo znamená to, že váš pokrok je omezený. But after the platform of nishtha, the chance of fall down is very less. Ale po úrovni nishtha ta možnost poklesnutí se snižuje. Because anarthas are there after nishtha stage, but very minor quantity. A po té úrovni nishtha, anarty tam ještě stále jsou, ale jsou velice nepatrné množství. Může se taky přeskočit nějaká ta úroveň, jako může odaný přeskočit nějaký ty úrovně? So is it possible to jump over some level? Huh? Is it possible to jump over some level? No, how can it jump? Jak můžeš přeskočit? Shraddha rati bhakti anukramisati. Shraddha rati bhakti. The gradual process.
ze Shraddha, Rati, Bhakti, Anukramishyati. Znamená, že to je postupný proces. See how just like is Adho Shraddha, Sadhu Sangha. How can you jump Sadhu Sangha and get into Bhajana Kriya? You have to jump Sadhu Sangha to do the Bhajana Kriya. Začíná to na Shraddhě a potom přichází Sadhu Sangha a potom Bhajana Kriya. Jak můžeš skočit ze Shraddhy přímo na Bhajana Kriya? Or how can you jump bhajana kriya and get anartha nivritti? You have to do bhajana kriya to do the anartha nivritti. A jak je to možné? Jak by bylo možné, abys přeskočil bhajana kriya a rovnou skočil na úroveň anartha nivritti? You have to have ruchi. Without ruchi, how you get the attachment? A musíš mít ruchi. Bez ruchi, jak bys mohl mít připoutanost? So this is a gradual process one has to go through. Tak to je postupný proces, kterým každý musí projít. But there are special cases that they don't have to go through anything. Just all of a sudden, they get Krishna prem. A potom jsou speciální případy, které nemusí procházet ničím, ani k prémě, ale nemusí procházet žádnými těmi úrovněmi a rovnou dostanou Krishna prému. They don't have to go through any stages. Nemusí procházet jakoukoliv úrovní. You like that? Líbí se ti to? Well, we all like that. But we may not get it. Nám se to možná líbí, ale není jisté, že toho získáme. That is known as Kripa Siddha. To je Sadhana Siddha and Kripa Siddha. Two kinds of Siddhi is there. Takže to se nazývá Kripa Siddha. Existují dva způsoby, buď to je Sadhana Siddha, anebo Kripa Siddha. Sadhana Siddha means by practicing, we go step by step. Sadhana Siddha znamená, že praktikujeme a jdeme krok za krokem. And Kripa Siddha means there's no practice, no sadhana, all are sudden. Krishna gives somebody prema. A Kripa Siddha znamená, že není žádná sadhana, žádné praktikování, ale najednou se stane a Krishna nám dá milost. But we cannot wait. Oh, he got Kripa Siddhi, I just wait. Someday Krishna will give Kripa. We cannot wait like that. A nemůžeme ale takhle čekat, že tamhle ten dostal Kripa Siddhi, tak já budu jenom čekat a jeden den to přijde. We have to do our sadhana. Ne, máme dělat naši sadhana. Prabhupada giving example of Indira Gandhi, the Prime Minister of India. A Prabhupada dával příklad Indiry Gandhi, premiérky Indie. Indira Gandhi, she did not do any research, nothing. Once she went to England. A Indira Gandhiová nedělala žádný si průzkum, ale jednoho dne odjela do Anglie. Usually people that do research, then they get doctorate. A normálně lidé studují, aby dostali doktorát. But once Indira Gandhi went to UK, some university gave him doctorate like that without any research. Ale Indira Gandhiová potom přiletěla do Anglie a z nějaké univerzity dostala okamžitě doktorát jenom takovým způsobem. So Prabhupada saying she got Kripa Siddhi. No research, no sadhana, got doctorate. Tady to se nazývá Kripa Siddhi. Nemusíš procházet žádnou sadhanu a dostaneš rovnou výsledek. But does that mean the whole world will wait? Oh, Indira Gandhi got doctorate like that without research. So why you have to do research? You just sit, one day doctorate will come to us. That will not happen. Takže potom celý svět si může myslet, to znamená, že Indira Gandhiová dostala bez studia normální doktorát, takže my budeme taky všichni čekat a v jednu chvíli se to stane, taky dostaneme doktorát. So we have to do our sadhana, then gradually we proceed. Takže my máme dělat naši sadhanu a dělat postupný pokrok. Any question from Vaishnavis, mothers? Nějaké otázky od Vaishnavis? At least one question. The question is how the seventh quality of Karuna, mercifulness, appear in the devotee. It's manifested in devotee. Yes, she's listening very carefully. She caught it. Ona naslouchala velice pečlivě a pochopila to. This Karuna is also known as Anugraha. Anugraha means kindness or favor. A Karuna se také nazývá Anugraha. Anugraha znamená milosrdnost nebo náklonost. So as I told, that manifests in the form of Kripa Shakti. A to se manifestuje prostřednictvím Kripa Shakti. So by this Kripa Shakti, the Lord's all-pervading free will influences the heart and causes great astonishment even in those realized souls who are fully self-satisfied. Atmaramas. I'm telling you, don't try to
I'll explain to you. Absolutely. So with this Vipassakti, the Lord will become so merciful, even Atmaram, the self-satisfied personality, they will feel surprised. Takže tady na té úrovni asakti, anugraha, tak pomozte mi, já jsem... He will manifest such wonderful qualities, even if Atmaram personality will feel surprised. Krishna will manifest wonderful qualities. A takže na této úrovni Krishna manifestuje tak úžasné vlastnosti, že tady ta osoba Atmarama bude úplně překvapená z toho. So this karuna, because of this karuna, all these qualities not supposed to be within God, manifests with him. A tady na té úrovni karunya, tak ty vlastnosti, které se původně neměly manifestovat v osobě Boha, se manifestovaly. As I told, Krishna has many, many good qualities. Jak jsem řekl, Krishna má mnoho, mnoho úžasných vlastností. But Shastra explains 18 qualities, the God should not have these qualities. Ale Shastra vysvětluje, že existuje 18 vlastností, které by se v osobě Boha neměly manifestovat. But because of this karuna quality, Krishna, he manifests these symptoms also, like he steal. Krishna, God should not steal. Understand? Ale kvůli té karuně vlastnosti, tak Krishna i přesto manifestuje tady tyhle ty vlastnosti. God should not feel confused. Co? A že třeba krade. God should not feel confused. Ale neměli bychom být zmatení. God should not be partiality. Ale Bůh by neměl být zmatený, Bůh by neměl nadržovat. God means he should not depend upon others. A Bůh znamená, že nezávisí na ostatních. So even if these qualities are not supposed to be within God. Ačkoliv tady ty vlastnosti by neměly být uvnitř Boha. When this karuna quality manifests, all these contradictory qualities appears within God. Tak potom, když se manifestuje karuna vlastnost, tak všechny tady ty kontradiktorní ty vlastnosti, které si protiřečí, tak se manifestují v osobě Boha. For example, God is fully independent. Například Bůh je plně nezávislý. And because of his karuna quality, he depend upon his devotees. A kvůli své vlastnosti karuna závisí na svých oddaných. You understand? Chápeš? No. Devotees connected with the devotees, that devotee because of special mercy of Krishna, Krishna becomes subject under his devotee. That is speciality. Because the karuna, he becomes completely submissive to his devotees. That's why he manifests this quality of fear, anger. Otherwise, how he'll become submissive to his devotee? So that's why, because of Krishna's special kripa shakti, he himself manifests all these qualities by which he'll become under his devotee. There is final things that happens. A jak se to vztahuje k odanému, tady ta karuna vlastnost, tak se to vztahuje tím způsobem, že Krishna právě prostřednictvím se karuna vlastnosti manifestuje tady ty kontradiktorní vlastnosti a stává se velice pokorným a závislým na svých odaných. This karuna is the topmost quality of Krishna. Karuna, to je nejvyšší vlastnost Krishna. Bhaktyanugraha katara, where he is eagerly waiting how to do anugraha to his devotee. A velice nedočkavě čeká, až by mohl projevit tu anugraha vlastnost vůči svým oddaným. And so much so that he becomes subservient to his devotee. A do té míry, že se pokorně stane služebníkem svých oddaných. He becomes dependent upon his devotee. A závisí na svých oddaných. So at that point, what happens? The devotee feels, oh my Krishna, if I don't feed my Krishna, Krishna will die. You know, if I don't feed Krishna, Krishna will feel very hungry. I have to give Krishna some medicine. So how these things will happen? This special karuna shakti of Krishna will arrange all these things.
Takže tady ta Karuna Shakti aranžuje velice speciální myšlení a cítění odaného, který si myslí, jestliže nenakrmím Krišnu, Krišna zemře hlady, jestliže se o ně postarám, nebo starám, Krišnovi se něco stane. Okay, thank you all very much. A děkuji vám velice mnoho. I'm very, very happy to get association with all of you. Jsem velice šťastný, že jsem mohl mít vaši společnost. That's why I came all the way from Mayapur only for this program, and I'll go back from here to Mayapur. A proto jenom kvůli tomu jsem přiletěl až z Mayapur. Narakriti Prabhu for inviting me. A velice děkuji Narakritimu Prabhu, který mě pozval. Actually, some devotee invited me. Is that devotee here? I don't know. I forgot his name. I just wrote you on the... What is your name? Punyapalaka. Oh, Punyapalaka. Okay, I know the... But I don't know he's Punyapalaka. Yesterday I was thinking that I didn't know that devotee who invited me here. Takže já jsem si říkal, že jsem vlastně ani neznám toho daného, který mě jsem pozval, který mi napsal. I am very indebted to Punyapalak Prabhu for his kind invitation. Takže já jsem také velice vděčný Punyapalakovi Prabhu, který mě pozval. I enjoy more when I discuss Krishna Katha with devotees like you. A já si více užívám toho, když můžu diskutovat Krishna Katha s odanými jako jste vy. So I invite you, please come, whenever you find time, and come to Siddha Mayapur. A já vás všechny vítám, kdykoliv budete mít čas, nebo zvu, abyste přijeli do Siddha Mayapuru. Because Siddha Mayapur is built by the donation from whole world. Protože Siddha Mayapur byl vybudován příspěvky z celého světa. And now Mayapur management has done one arrangement that anyone has served ISKCON for 5 years, staying in ashram, they go to Mayapur, they get 15 days free accommodation and free prasadam. A teďka management Mayapuru zařídil takovou věc, že kdokoliv sloužil 5 let v kuse v ashramu v ISKCONu, tak teďka může přijet do Mayapuru a může tam být, může mít 15 dní zadarmo ubytování a prasádam. So, jediné, co si musíte zařídit, tak jsou letenky. But good news is Aeroflot, very cheap Aeroflot. Ale dobré zprávy jsou, že Aeroflot je velice levný. But we have been prepared, we have been on the way maybe 2-3 days to reach Mayapur. No? Then Mayapur lose your visa, flight, this, that, you have to go through that. Ale musíte být připraveni na to, že vám to možná potrvá 2-3-4 dny, protože Aeroflot linky někdy prostě mají zdržení, někdy vám uletí letadlo, takže musíte být na to připraveni. But whatever it is cheap. Takže cokoliv, ale je to levné. It is worth to spend 2 days in airport. Takže tato, takovéhle novinky se rozšiřují po letišti. A stojí to za to strávit několik dní na letišti. Please visit Siddha Mayapur and give me opportunity to serve all of you. Takže prosím vás, navštívte Siddha Mayapur a dejte mi možnost, abych vám všem mohl sloužit. Jai Mayapur Dham, okay? So I have also Narasimha oil, but I didn't take it out because Adilana Jayapataka Maharaj was there, I thought I should keep it. I'll take it out after he leaves. So now he has left, so I'll give this Narasimha oil. Takže já mám taky olej od pána Narasimha Devi, protože když tady byl Jayapataka Maharaj, tak já jsem ho radši nepoužil, poněvadž on používal svůj, takže teďka jsem si ho ušetřil a teďka ho můžu použít.